5.12.2022 a jsme tady v Teplicích u příležitosti otevření kanceláře KV Destiny. Ať se vám i pod touto značkou tady dobře pracuje, ať tady máte hezké vztahy a ať krásně prožijete vánoční svátky se svými blízkými, se svými rodinami a šťastně společně vykročíme do roku 2023. Radku, ať se vám tady daří. Na zdraví.